Dobrý den, jmenuji se Roland Walter a zde v pivovaru Rathaus pracuji v oddělení údržby. Rád bych vám ukázal, jak kontrolovat jednotlivé součásti zařízení použitím termokamery Testo 870. Tady kontroluji funkci odlučovače kondenzátu v rozvodu páry. Odlučovač je v pořádku. Pokud by nebyl v pořádku, byl by zahřátý na pravé straně stejně jako na levé. Takto můžeme vidět okamžitě, že nedochází ke ztrátě páry. Zde kontroluji rozvaděče kvůli vadným součástkám. Vidíme velmi horký stykač. Má teplotu přes 80 stupňů Celsia. Stykač vyžaduje okamžitou výměnu kvůli jeho zničení a také kvůli nebezpečí vzniku požáru. Tady kontroluji čerpadlo ve varně. Můžete jasně vidět, že jedno z ložisek je velmi teplé. Můžeme si toto ložisko prohlédnout zde. Vyžaduje brzkou výměnu, aby mohlo být čerpadlo dále provozováno. Zde kontroluji rozvaděč ve stáčírně lahví. Také tady můžeme vidět vadný stykač. Oddělení preventivní údržby ho musí vyměnit, aby mohl provoz pokračovat bez přerušení.